Dnes vám představuji plzeňského malíře pana Jiřího Kovaříka. Dobrý den. Když jsme vás požádali o rozhovor, pozval jste nás k vám do ateliéru, takže jsme zde a můžeme si s vámi povídat. Pane Kovařík, já jsem se vás chtěla zeptat, vím o vás, že jste mistr figurální malby. Můžete nám krátce přiblížit tento styl? No, jednak musíte uznat, že jsem se dost cukal, abych to pozvání, aby se uskutečnilo, protože já opravdu o tom nerad mluvím a hlavně toho mistra jste si mohli klidně odpustit. Pravda je tedy, že figuru dělám prakticky soustavně a jenom. Ale o malování se špatně mluví a víte, Štech nám ve škole připomínal nebo říkal, že malíř má malovat a ne o tom mluvit, takže já bych chtěl... Ale přece jenom bych se vás ještě zeptala. Začínal jste malovat asi jako každý mladý kluk, mladá dívka, začínají, takže už v dětství, ale kdy jako poprvé vás napadlo, že byste opravdu chtěl malovat celý život? No asi na gymnáziu. Na gymnáziu a po gymnáziu jste... No šel jsem hned na akademii. Na akademii a u pana profesora... Sichrin. Chtěla bych se vás také zeptat, taková jedna z posledních výstav, největších, byla v Praze, kde jste vystavoval cyklus španělských obrazů. Můžu se vás také zeptat, proč právě cyklus španělských obrazů? Víte, to bylo refugium takový za těch 20 let, kdy člověk nic nemohl dělat, tak jsem vlastně tam našel takovou spásu, že jsem se tím mohl zabývat a hlavně byl to velký cyklus, ale já tedy myslím, já vás asi zklamu, dost je to všeobecně známý, navíc loni jsem měl výstavu, kde tento cyklus vystavený byl. Já bych, když dovolíte, a využil bych tyto záční příležitosti, chtěl bych se spíš vyjádřit k něčemu, co mně připadá daleko důležitější a tohle, promiňte mi tedy, ale považuji trošku za marginálii mluvit o malování nebo o mých obrazech. Já, když to tedy dovolíte, já bych se chtěl vyjádřit k tomu, co se dneska děje na ulicích a co člověk vidí. Naštěstí teda v plzeňských ulicích ne, tady se mi zdá být obyvatelstvo trošku rozumný, ale to, co vidím v televizi, tak mám trošku smutný pocit o tom našem národě, že mně připadá trochu jako kaše. Můžete ho klidně nalít do kastrolu, anebo ho zase z toho kastrolu dát na silnici a ten tam zůstane, anebo zase můžete zpátky do toho kastrolu nalít. Já mám velmi smutný pocit vůbec, že Čech samozřejmě radši sedí u piva, než by šel s puškou do ulic, ale když mu někdo formuluje toho nepřítele, tak je náramně bojovný. A to je právě to strašné naše neštěstí, že totiž, když máme cíl blízký a hlavně zvládnutelný, tak jsme ohromně bojovní, ale když ten cíl se vzdaluje, tak přijde apatie. Pane Kovařík, já teď taky trošičku zabojuju. Prostě. Pojďme se trošičku vrátit k obrazům a politiku nechat přece jenom politiku. Nedělejte mě to, je to můj den, prosím vás. Vy jste mě to udělali, já bych aspoň tohle to chtěl říct. Podívejte se, ti lidi totiž chodí, podepisují něco a možná, že ani pořádně neví co. Potkal jsem dva lidi, kteří znám jejich politický názory dobře. Nejradši by vymlátili všechny cikány, i ty, co kradou, i ty, co nekradou. Vietnamce by vyházeli a o Slovácích mají báječný představy, že by měli drátenící tam, odkud jsou, tedy Čechy Čechům. A ty šli klidně podepisovat Václava Havla na radnici a vůbec vlastně nevěděli proč. Je totiž hrozně smutný, že lidi používají místo mozku spíš v obrazovku televizní. Já opravdu myslím, že k těmhle věcem se člověk vyjadřovat má. A hlavně, podívejte se, Římaní, aspoň tak v gymnáziu nás učili audiatur et altera pars, ať je tady ta druhá strana taky vyslyšena, a já to považuji za příležitost prostě říct svůj názor, když dovolíte. Pak ty lidi chodí jako slepice v průvodu, podepisují něco a vůbec neví vlastně co.